Ahoj všem, no to snad není možný, na tohle jsem musel okamžitě zareagovat a natočit bleskovku video, protože Tesla uvedla Cyberquad. Tak, pojďme na to. Takže uvedla tuhle tu suprovou čtyřkolku, která má parametry 16 km v hodině maximálku, 24 km dojezd a 70 kg uveze. Je to určený pro děti a měla by být dostupná do dvou až čtyřech týdnů, co je ale strašně důležitý, tak říct, že zatím je dostupná pouze v Americe, takže ano, existují samozřejmě služby, které vám umožňují fejkovou adresu v Americe a vy si to můžete objednat a nechat doručit do České republiky. Jenom bych upozorňoval na to, že že pokud to uděláte, tím pádem nebudete mít záruku v České republice a velmi pravděpodobně vám s tím tady nikdo nepomůže, takže servis tady na to nebude mít díly a tak dál, to je ten důvod, proč se to zatím prodává určitě jenom v Americe. Nicméně, když už jsme u těch, u těch věcí, tak Tesla neudělala jenom tohle, ještě ke všemu tady vydala cyber píšťalku, která je taky udělaná vlastně v tom designu vlastně Cybertrucku, akorát, že jak vidíte, tak už je tady out of stock, to znamená, že je vyprodaná a vyprodala se asi za 6 hodin, což jenom jasně ukazuje na to, že Tesla sice nedělá, tradiční marketing, ale tohle je teda marketingový masterpiece, protože je to v podstatě Tesla dělá jakoby marketing influencerů. To znamená má merchandising a z toho vlastně jim to přináší další, další revenue do firmy. To je úplně jako neuvěřitelný. Jednak jim to udělá vlastně jakoby povědomí mezi, mezi, tou komunitou, rozšíří se to prostě médiama a tak dále, tam virální marketing, ale zároveň jim to přinese peníze dovnitř do firmy. To je prostě psycho, to je úplně jako marketing otočený na ruby, který žádná jiná firma, co znám, tak, takýmhle způsobem nedělá. Nicméně, ještě když už jsme tady, tak je tady jedna velmi důležitá informace, a to je, že už je tady Český e-shop. Takže nekončí ty novinky, ale máme tu Český e-shop, to znamená, že už jsou tady oficiální, originální příslušenství na všechny vaše auta, na všechny Tesly a dokonce je tady už i oblečení, takže už nemusím dělat trička podobný vlastně tomu, co, co dělá Tesla, protože už si můžete koupit svoje, vlastně uh, svoje uh, originál za koruny, doručený do České republiky, nemusíte to kupovat z Německa nebo, uh, nebo vlastně z Ameriky a je to vlastně doručovaný že do České republiky, asi to stihnou už i na Vánoce. Uh, takže šup do toho můžete nakoupit vánoční dárky a tím pádem ten merch můžu zaměřit na svůj brand. No tak jo, tak to by byla taková bleskovka. Já vám všem děkuji moc za pozornost a samozřejmě všem mým patronům a sponzorům děkuju za podporu, protože jenom díky vám jsem schopný to dělat full time. A samozřejmě moc se zajímají vaše názory. Půjdete do čtyřkolky, když by byla dostupná, nebo si ji pořídíte si Ameriky. Těšíte se na to. Mimochodem, samozřejmě zatím je to teda pro děti, ale plánuje se i větší verze, ale možná, že ta menší uveze i nějaký dospěláka, který má do těch 70 kg. A samozřejmě. Jako vždycky, těším se s váma na další video, ať vám to proudí.